Vy jste napsal na, na Twitter, mimo jiné něco o tom, že vás lidé zesměšňovali že si z téhleté e, kampaně dělali legraci. Bylo to něco, co se vás dotklo, nebo něco, co jste nějakým způsobem řešil? Vůbec ne. Je to naopak něco, co já jsem chtěl. Jsem jste chtěl, aby vás a, teď směšňoval. Ano, tak já jsem samozřejmě očekával to, že když předvedu to portfolio nějakých dovedností, mezi které patří výzda na jednokolce a upozorně bez gyroskopu, na který se člověk musí udržet, extrémně těžká rovnováha, mm -hmm. tak by bylo jasné, že se objeví lidé, kteří to budou zesměšňovat, protože to je něco, co umí pouze cirkusáci. Že. ale to jsem čekal a dle mého očekávání se to stalo a já jsem za to si jsem rád, protože pro mě to je jeden z aspektů, který nasvědcuje tu moderní společnost a který něco ukazuje. Mě to vůbec nevadí, protože lidé, kteří se trošku tím pohybem zabývají, tak ví, jak je to velmi extrémně těžká věc a já to konec konců ve své kampani můžu využít, protože já můžu poukázat na to, co se v naší společnosti děje.